S mými následujícími hosty si chci povídat jednak o jejich vědeckém projektu, tedy abychom se my všichni dozvěděli, co třeba čeští vědci bádají po světě, ale také si o toho slibuji, že by to mohl být námět, motivace, inspirace pro další vědce, kteří v naší zemi mají nějaký projekt, který chtějí realizovat v zahraničí. A teď by se mohli dozvědět, kudy na to, jak se do toho pustit, aby zrovna třeba vy Jste získali příští grant nadačního fondu Neuron, Expedice Neuron, a mohli bádat i za peníze od mecenášů Neuronu. V tuto chvíli se mnou Marie Šabacká, Jan Lukačevič, já vás zdravím. Ahoj. A povyprávějte mi tedy, prosím, o vašem projektu, který jste uskutečnili za přispění Expedice Neuron. Tak ten projekt se jmenuje Na sever a na jich zamizejícím ledem. On měl dvě expediční části. Jedna proběhla, on se nám to trošku protáhlo, jedna proběhla v roce 2000. No, myslím si, že to bylo 2018, kdy jsme se dostali vlastně k ledovcům úplně jako nejsevernější části Arcteryka, my se můžeme jako reálně dostat, to znamená nějaký 81. stupeň severní šířky. A dostali jsme se k ledovcům na Špicberkách, které jsou jako poměrně těžko dostupné a pluli jsme tam českou lodí Klione, jachtou Klione, a brali jsme tam vlastně vzorky, jako biologické vzorky z ledovců a... Podobnou věc jsme uskutečnili, ale na ledovcích, které jsou velice blízko rovníku v Africe a to jsme se vrátili teďko s Honzou před třemi týdny. Jaké to bylo? Mimořádně zajímavý, protože takový místo na světě jinde nejí. Co se dá vybádat, když to vezmu teďka, abych hmm. ještě zůstal na těch špicberkách, co se dá vybádat na nejsevernějších arktických ledovcích na severní špičce souostroví špicberky? No, my se snažíme zjistit eh, trošku, jak, jako, jak existuje život na ledovci, jakým způsobem tam funguje a ka, kam až jako by, až jak hluboko na severu můžeme najít vlastně stopy života a jak je ten jako život funkční a co ho tam, co ho tam limituje a taky, jak se tam ty organismy třeba dostávaly v minulosti, že se koukáme třeba evolučně trošku do minulosti. Pro mě v tuto chvíli výhoda, že tady ta první cesta byla už v tom roce 2018. No. Na co jste přišli? No, my jsme přišli, my, jsme tam, my tam hledáme, my, se snaži, my jsme přišli na to, že uh, v podstatě tam jsou jako, uh, hledáme takový jako takový mini jezírka, mm. uh, to jsou mm. takový jako takový jako, teď mě napadá jenom anglický slovo, ale ty si mě zpomíneš hotspoty uh -huh. biologický aktivity na ledovcích a že jsou poměrně aktivní a že ty ledovce jsou takový relativně stabilnější, protože jsou v těch oblastech, které jsou jako studenější a že jsme tam nacházeli takový právě tyhle ty jezírka, jakoby mnohem větší a prostornější, než jsme tam vlastně poměrně hodně tohohle toho, toho života. My potom jako sekvenujeme ty jednotlivý organismy a snažíme se to právě porovnávat se vzorkama z jiných oblastí, které máme a snažíme se zjišťovat, jak vlastně tyhle ty organismy uh, uh, se dostávaly na ty různé ledovce. Co to znamená, našli jsme toho poměrně hodně, znamená to, že tam je nějaký reálně fungující mikrobiotop? Přesně, je tam fungující Pak? jako ekosystém a biotop organismů, který jsou tam v podstatě doma na tom ledovci, jo, který tam prostě žijou, mají to tam rádi, jsou tam vlastně tyhle ty malý zvířátka, který už dneska víme, že jsou to druhy, který vlastně jinde než na tom ledovci jako nenajdeme. No. Tak to je nádhera. Já teďka bych se zase přesunul do té Ugandy, uh -huh. zatímco si budeme povídat, tak se podíváme na, na záběry právě z vaší práce v Ugandě, kde jste byli společně. Zdravíme vás z pohoří Rvenzory v Ugandě, kde se nacházíme ve výšce téměř 5000 metrů nad mořem na ledovci, z něho jsme odebrali tohle ledové jádro. Je to součást výzkumu právě Marie Šabacké a z tohle ledového jádra se můžeme dozvědět hromadu informací o tom, jak tenhle ledovec vznikal a v jakých podmínkách vlastně fungoval i tisíce let zpátky. Děkujeme moc Tandačnímu fondu Neuron za podporu. Ahoj. Co se dá vybádat v Ugandě na ledech, na ledovcích? No, to je taková zábavná situace, protože můj úkol původně bylo zejména zdokumentovat, co Maruška se svým týmem bude dělat, ale vlivem nejrůznějších zdravotních problémů jsem se posunul do role asistenta a, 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 a rukou, rukou výpravy v podobě člověka, který odebírá vzorky ledu a, a přenáší vzorky a podobně. A dá se tam zkoumat dost podobné věci, jako na těch špicberkách, protože i tam je takový mikrobiotop se specifickými podmínkami jsou tam sedimenty, které obsahují právě tady ty mikroorganismy a zároveň se dá dost zkoumat i ten led a sníh samotný. Jedno z těch videí, které jste přivezli a na které máme možnost se podívat, ukazuje i vytažení takové sondy toho já bych tomu řekl laicky, jako ledovcový vzkaz z minulosti, ledovcový dopis z dávných časů. Už jste ho začali číst? Nebo už nebo co očekáváte, že z něj zjistíte? Zatím je ještě mrazáku a očekáváme, že z něj zjistíme přesně, jak se říkal, že ten ledovec je vlastně tvořen z vrstev a ve chvíli, kdy vrtáš, tak když do minulosti a okozují se ti tam ty jednotlivé vrstvy. A ty ledovci u Ugandě, který sledujeme, tak ustupují poměrně raketovým tempem. Já jsem tam na tom místě byla v roce 2014 a tedy jsme se tam dostali vlastně v roce 2022. Tak byl pro mě šok, jak moc se ten ledovec zmenšil a jak moc hlavně ten objem objem se zmenšil. A i celé jeho je třeba dneska mnohem strmější. Mm -hmm. My jsme tam vlastně přišli a normálně na takových kamenech, kde jsem si pamatovala, tak a tady už prostě jenom uděláme krok a budeme na ledovci, tak jsme museli prostě 10 metrů dolů a tam teprve začínal ten ledovec. Takže ten ledovec se o to vlastně stenčil a poměrně brzo zmizí. Takže my se vlastně snažíme zachovat taky ty informace, které jsou vlastně v tom, v tom, ledu uložené. Takže my z toho získáváme teda informace, protože já jsem jako mikrobiolog a biolog, tak hodně o těchto těch jako informace, ale zároveň jako poskytujeme i dalším kolegům a, a koukáme se vlastně na, tom, na to, na to složení, vlastně to izotopové složení, který nám řekne informace o tom, jaký byly vlastně Jaký bylo, jako, to jaký mě bylo podnebí, no, jaké ty no, informace no. se rozvíjí, Jaký ty informace dozvíš se, dozvíš se, z toho, jaký bylo vlastně podnebí na zemi, nebo jaký byly podmínky na zemi v době, kdy se vlastně ta vrstva vytvořila? To znamená, že tam máš uložený, uložený, ty srážky, to jsou v podstatě uložené srážky a potom tam můžeš máš vlastně bu, bublinky a v těch máš uložený informace, teda v těch máš uložený vlastně to složení té atmosféry mm -hmm. a potom tam můžeš mít různý sedimentové vrstvy, kdy třeba, když byl třeba, já nevím, nějaký oheň a spadl tam nějaký prach, tak tam máš vlastně tyhle ty, tyhle, ty, informace. I takhle uvnitř toho ledovce je nějaký život nebo tam ne? Je, život existuje pod ledovcem, existuje i uvnitř ledovce. A o těch afrických ledovcích zrovna tohle nevíme téměř vůbec, takže to až teď budeme analyzovat, tak ti to řeknu. Takže to bude také jako nová informace. To bude nová řešení, informace. Ten důvod, jako hodně proč jsem chtěla studovat právě ty africké ledovce nebo obecně tyhle ty tropické ledovce, je protože oni jsou minimálně z tohoto biologického hlediska extrémně málo poznaný. Mm -hmm. Se na ní dělalo velice málo výzkumu. zároveň jsou velice ohrožený, protože opravdu jako mizí raketovým tempem a jsou těžko přístupný, jsou ve Vysokých horách, tenhle je těsně pod 5000 metrů nad mořem. A jsou v podstatě, jakoby jsou takový jako ostrovní výspy, jsou oddělený vlastně od těch všech ostatních ledovců poměrně významně. Velkou vzdálenosti, no, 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 velkou vzdálenosti, ale... přesně tak. A další faktor, kterým jsou jakoby zajímavý, je, že jsou právě v tropech, kde to klima je jako řízeno monzuny. To znamená, že tam je celoročně víceméně stejná teplota, stejné množství i jako radiačního záření. A, a ten, ten, ledovec v podstatě taje celoročně. Jo? Zatímco prostě třeba v těch daleko na tom severu, na těch špicberkách, ten ledovec třeba taje. To znamená, že na něm kapalná voda, která je velice důležitá pro život, tak je třeba pár týdnů v roce. Proto no. na to velice krátké léto. A tady on v podstatě taje celoročně, celý den a na, na noc vždycky na noc zamrzá. Ano, ano, Takže má jako úplně jinou tu dynamiku a ten život se tam vlastně může vyvíjet neustále. Úplně jinak. Úplně Je jinak to a neustále. Je mi to jasné. Uh, já si pamatuju, že když jsme měli na komisi Expedice Neuron právě tvůj projekt, tak jsme si říkali, že tam je obrovská časová urgence. Že on opravdu ten v úvozovkách dopis z minulosti v těch ledovcích půjde číst už jenom krátkou dobu. Ty se z toho několikrát dotkla, oba teď přikivujete, tak moje poslední otázka je velmi jednoduchá. Kolik máme času? Za jak dlouho nebudou ledovce v Ugandě? Ty predikce pro ty africké ledovce obecně jsou maximálně 20 let. A tím počítáme ještě jako Kilimanjaro a Kenya, to znamená do nějakého roku 2040 něco. Ale je možné, že to bude ještě kratší dobu. A tím, že my jsme museli tu expedici odkládat poprvé kvůli mému zranění a po kvůli covidu, tak my jsme vlastně už ztratili některé ty ledovce, na kterými jsme chtěli jít. Tam my jsme byli na ledovci Stanley a tam v té Ugandě jsou ještě ledovci na hoře Mount Baker a na hoře Speak. A v roce 2020 už bylo, vlastně tam jsou takové jako poslední zbytky sněhového pole, ale už to de facto není ledovec, takže tyhle ty ledovce, které jsme chtěli nazbírat ještě, tak už vlastně neexistují. Takže tím, že jsme ztratili a bohužel to jako my víme, že ty ledovce prostě ta Afrika ztratí. No. Pro mě to byl šok, protože v tom itineráři jsme měli eh, naplánované výstupy za eh, vzorky na Mount Speak a Mount Baker, a tam nahoře nejsou moc dobrý eh, povětrnostní podmínky, takže většinu času člověk nevidí, co je okolo něho. A pak jednoho dne se jako vyčasilo, když jsme byli eh, nad, v tom výškovém táboře pod tím Stanley Glacier a viděli jsme na. Ty okolní hory a na nich nic nebylo. Mm -hmm. Už. Takže jsme si to takhle mohli škrtnout. Už tohle je zpráva o světě. Mm. Já vám děkuji za vaši práci, kterou děláte pro vědu, pro nás všechny, a moc se těším na ty informace, ke kterým se ještě doberete a co zjistíte. Hodně štěstí. <laughs> děkuji. děkuji. děkuji.